Tyhle, ty jsi jako vyfungoval, jaký nekonečný zásobník. Tak dámy a pánové, teď právě vidíte, co tady dělá Michael, ty vole, se nám trošku laglo Far Cry 3 a tohle, co tady právě dělá Michael, ježiš, to ty vole, to musíš moment, ukávat. Ty mě vidíš? Jo, já tě vidím, kdyby se dělal, co teď děláš, ty vole. Ty vole, vidím bílou obrazovku a slyším nekonečný zásobník, nic jinýho. Pak se podívej, pak se podívej ke mně na channel, ty vole, co si tady právě vytvářel. Jinak hrajeme kooperaci a trošku se nám to laglo, no, ale jak vidíte, je to dobrý tohle. Oni, už jsem někoho aspoň trefil? Ne. Furt tady běháš pomalu a skáčeš, vždycky doskočíš do vody a objevíš se zase zpátky. Zase běží pomalu, zase skočíš do vody, to je dobrý, ale no tak nic, ale. Ale jo lidi, napište tam, jestli chcete sérii, budeme klidně točit s Darnem. Bude prdel. Není problém.